Čekaj. Zdar lidičky, tady u dalšího videa a teďka... Čus lidi, teď jsem tady. Jo, jsem tady s Erikem a máte tady vysněný, jak Erik bude zpívat. Já nejsem Erik, já jsem Ernest Strák. No to je to samý, to je jedno, stejně tam máš napsaný Erik, vidí i tvoji fotku, to je jedno. Takže, Eriku, zpívej. Pustíš mi k tomu hudbu? Tak si pust, ne, dělej, zpívej. Máš smůlu, zpívej. Dobře, tak čekaj, já si pořádně sladím sluchátka. Počkej, já si to musím najít, Počkej. Jakže je to? I know it? Ne, LMFAO, I6 and I know it. To mám. A dej si instrumental. Tež jo. Jo, instrumental, mi tu zpěl asi no. Čekaj, já nevím, jestli to... Ne, prosím, dobrý. No tak dělej, můžeš. Máš vole. Hrávací studio Beer, tak drž hůl, čekej vole. Když bych zpíval, tak budu zpívat. No, karaoke si tady dám. Ty vole, tady je Justin Bieber. Jo, to bych vám chtěl o tady Ernest Trájovi říct, že jeho oblíbeným a vysněným zpěvákem je Justin Bieber. A to si přeje potlesk. GB style. Dobře, tak. Čekej, dobře. Tak čekej, já to neskinu obojí, že jo, spustit a zároveň číst, takže čekej. Už to jde. Počkej, ok? Počkej, mě se to stoplo. Dělej. A v jaký minutě to začíná? Začíná to hned zpívat, nebo jako? Čekej, já tu písničku neznám. Čekaj, tak já si to pustím. Na chvilku to jede. Ještě to furt jede. No a při tomhle už to začíná, tak můžeš. Yeah. Počkej, já nevím, kde to je, vole, mě tady nespívá ten trapu. Tak stradí, kdy to zpívá. To úplně... Tak počkej, tak já ti to pošlu tady to i s textem. CTRL-C. Máš to tam. Máš to tam. A nebo nechceš, abych ti to pustil já, ty bys do toho zpíval. No to je blbost, to by pak slyšeli i ten zvuk toho. Tak ale dělej. A když ona mi do toho mluví? Nikdo ti do toho nikdo ti do toho nemluví. Dělej, Eriku, prosím tě. Teď mi do toho mluvíš. No takže, 3, 2, 1, teď dělej, můžeš. Já si musím najít soukromý chat, kam jsi mi poslal ten text. Já jsem ti tu poslal do toho. No co? Tak dobře, už mi to jede písnička. Slumím trošku. Aby mě šlo slyšet. Yeah, look at the body. Co? Počkej, já to nemám zpívat anglicky. Ne, to zpíváš česky. A česky se to k tomu nehodí. No tak dělej, tak zpívej anglicky, no. Co budeš teda zvládat? Ale ano, tak ty vole, tak ona nic nedělá, že ona tady poslouchá, jak já tady zpívám. No tak dělej. To trošičku Ježiš, to je jedno. Myslím, že to trošičku má. Dělej, zpívej. Tež má. Trošku byla zpívej. Čekej, načítal jsem stránka, mám mlejťák. Yeah. My looking body. My looking body. Dobrý, ne? To mě nejlíp. Playlist. Yo, way I walk on my D. On D. Girls be looking like that he fly. I pump the beat, walking on the street with me. You like free, yeah. This is how I roll animal print pump
control it and pick up. So, like Bruce Lee at the club. Girl, look at the body. Look at the body. Počkej, já jsem to nepochopil. I work out. Girl, look at the body. Girl. I work out. Girl, look at the body. I work out. When I work in the spot, this is one what I see the robot stops and staring at me. I go passing on my arms. I am afraid to show it. Show it. Look at it. No dobrý, tak to by stačilo. To by stačilo a tím, že se Já jsem se snažil vlastně, to nešlo, tak jo. jsem nepustil ani písničku. Erik umí úplně dobře zpívat, dobře, takže zatím zdravím všechny a nazdar.